Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 32, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Přečteme si nejdříve úlohu A. Skokán ulovil jednu vážku a čá poté se zobl skokana. Kolik gramů vážil čá? Tak tohle je vlastně takový zápis. Vážka váží 1 gram, skokan, čili ta žába 23 gramů a čáp 350 gramů. A žába se zobla vášku, nebo vlastně spolkla vážku, čáp, potom se zobl skokana i s vážkou. Takže na základě toho my si uděláme příklad vlastně slovní úloha to je vždycky jako a detektivka. No a příklad to je jejím řešením. Takže máme tady čápa, který zobe žábu, ale i s Tak a teďka tohle vypočítáme pamětně, Rozdělíme si to na ty tisíce, stovky, desítky, jednotky a postupně. Takže tisíce tady vidím jenom ty tři tisíce, pět stovky to je jenom těch 500, desítky 2 a jednotky 3 plus jedna rovná se 4. Jednoduchý. 3524 gramy vážil ten čáp, když spolknul žábu, ještě která měla v sobě vážku. Mm -hmm. Bezvadný. Tak, teďka se podíváme na úlohu B. Čáp se zobl dva skokany poté, co první skokan ulovil tři vážky. to si tady potrhnu, to je důležitá informace, a druhý skokan ulovil jednu vášku. Kolik gramů vážil čáp? Takže já se nejdřív vypořádám s těmi skokany. Čili jeden skokan 23 plus jeho jídlo tři vážky, 3 gramy, takže to je 26 gramů. A teďka ten druhý skokán váží stejně, ale ulovil pouze jednu vážku, takže 24. No a teďka to nasoukáme do čápa. 350 plus jeden skokan se třemi vážkami plus druhý skokan pouze s jednou vážkou. No a zase podobně z paměti. Tisíce, tři tisíce, stovky, 500, desítky 40 a teďka tady koukám i na ty jednotky, 6 plus 4 je 10, takže to je další, jednot, další desítka 50, 3550, takže tento čáp bude vážit 3550 gramů, je to tak? Hm? Tady to počítali podobně. Vypořádali se s těmi skokany a potom to sečetli dohromady. Bez vám. A teďka úloha C. A to už si tady popojedeme kousek. Tak. Každý ze skokanů ulovil dvě vášky. A čáp se zobl tři skokany. Mhm. Kolik gramů vážil čáp? Takže náš čáp, který stále zobe skokany, váží 3500 gramů. Tentokrát se zobl tři skokany. Takže plus tři skokany. Jenže... Každý ten skokán 23 se zobl dvě vášky. Tak, a jak se do tohohle pustíme? Závorka má přednost, takže 3500 plus 3x25. A teďka má přednost násobení, takže 3x25 vynásobím desítky a potom vynásobím jednotky. 3x20, 60, 3x5, 15, 60 plus 15 rovná se 75 a teď to pamětně sečtu, to je jasný. 3575. 3575. Tak, podíváme se na to. Jo, takže tady je zvlášť vypočítan ten jeden skokan a tady to není násobením, ale je, jsou tady každý ten skokan zvlášť 3, x 25. My jsme to počítali pomocí toho násobení. Takže záleží na vás, jakým způsobem se dostanete ke správnému výsledku. I Takhle, i takhle se k tomu dá dojít. Fajn je za náma první slovní úloha na straně 32.